Martine, co ty a Warcraft? Sleduješ ho nějak aktivně? Hle, ani ne, to jo, proč to řečíme? Takže jsi neslyšel o Glorbo? Slyšel jsem úžasný novince? Tom, že jsi umřel. Ne! Ne, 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 ne! Zdravím lidi, já jsem Martin Rota, tohle je Patrik Kořnář a dnešním sponzorem je Patrikovo držení zásad. Patrikovo držení zásad je velice dobrá věc, protože Patrik ten si udělá sadu různých instrukcí, které pak následuje absolutně přesně a pak mu ty věci vycházejí. Mm-hmm. A pokud neodbočí z těch zásad, že jo, Patriku? Já nevím, Martina, co narážíš teďka vůbec, já zase nedržu absolutně všude. Takže v žádném případě nemá to nic společného s Patrikovou Vovkovým hardcorem a tak. Ne, vůbec ne, já jsem na level vůbec 49, jako neporušil všechny své zásady a nezemřel následně. No nic, dneska řešíme. Dneska, Martine, řešíme jiné zásady, řešíme zásady žurnalistické, zásady trolení a zásady všech dalších věcí. To je téma, o kterém ty si právě vůbec neslyšel, to je na tom to nejlepší. Jako a to je neuchodu strana, já jsem o tom slyšel vyloženě minimálně. Jako okay. Já jsem o tom jenom jako slyšel jo. O tom, že se stalo něco takové, že byla vytrolována nějaká stránka okay. A říkal jsem si, že možná jako výjimečně se jako zanechám moji zvědavost, nebudu se nic o tom zjišťovat okay. A jenom ti napíšu jenom Glorbo nebo co ano, jsem ano, napsal, přesně to. Glorbo, ano, přesně tak. Glorbo zní jako téma nebo taky ano, co. Jako napsal, takže jsem doufal, že to vygooglíš. Ano, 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 podíval jsem se na Glorbo a musím říct, že teda je to fakt fascinující. Já jsem tady, už je k dohledání pouze z nějakého důvodu na archivovaných stránkách, není to na té stránce. Na té stránce zleak.gg, což je prostě zleague.gg, to je vlastně portál, který publikuje novinky z různých jako, řekněme, oblastí jako her a mimo jiné teda World of Warcraft, jako Warcraftu. A publikoval právě článek, který tady mám, který budou mít samozřejmě lidi archivovaný dole i v popisku. World of Warcraft players excited for Glorbo's introduction. Vlastně celý je to o tom, že jako lidi na Redditu jsou úplně nadšený z toho, že teda World of Warcraft přináší novinku Glorbo. Mm-hmm. Že to bude jako fakt zajímavý, že některý lidi jako jsou nadšený, některý lidi tu mechaniku jako jsou k ní trochu skeptický a uvidíme, co z toho bude. Následně tady mají takový úžasný, protože to jsem pochopil, oni mají jakoby standardní koncept článku, udělaný jakoby krátkej perex, co si o tom myslí lidi na Redditu, key takeaways, což znamená ty klíčové věci, co si z toho máš vzít, a pak nějaký krátký popisek na jako tři odstavce, řekněme, jako článku. To znamená, že lidi jsou nadšený z toho, že Glorbo přijde do hry. Já taky. Taky jsi nadšený. Našli některý jsou jako takový trošku jako skeptický k tomu, že má zároveň přijít teda kliklek, jo? Jakože item, který musíš používat jako předmět, což je kliklek teda, a z toho některý lidi nejsou úplně nadšený z toho klikleku. No, ten kliklek je abych to řekl právě, no. Pak teda následně tam je nějaký pověsti o tom, že existuje jako možnost, že se bude farmařit, jo? V nějaký lokaci. A následně, že bude teda nová rasa, hledatelná jako Klaxi. Takže jako zajímavý pro lidi, kteří nikdy neslyšeli o WoWku, prostě o to, že super jako zajímavý věci, kontroverzní a tak dále. Co těšíš, budeš rád za Klaxi? Rozhodně, Martina. Kdyby byli, že jo, samozřejmě. Celý ten problém spočívá v tom, že lidé na Redditu si začali všímat takové zvláštní věci, že oni tam diskutují o WoWku, o Warcraftu, dělají různý spekulace, teorie a tak dále. A všimli si, že některé webové stránky, konkrétně tady Zílík, jako prapodivně podezřele vyloženě jako vytváří content na základě těch Reddit postů. Až do té míry, že jako identifikovali, že hele, to není možný, prostě existuje nějaký bot, který naprosto podle naprosto jasných pravidel scrapne vždycky náš jako projde Reddit a udělá z toho článek podle naprosto jasných pravidel. Takže abychom tu hypotézu ověřili, ono teda mimochodem jeden z těch, jak bych to řekl, podezření spočívalo i v tom, že ten autor, který byl jako pod tím postem, pod tím článkem, tak publikoval asi 12 textů denně, což je takový jako asi bys to byl schopný dát, ale... Prostě jenom protože Patrik to není schopný, tak no. Protože Patrik není schopný dát jeden text za rok, tak to neznamená, že to... tak. No ale jako víš co, máš rozdíl, jako máš rozdíl. I lidi, kteří to spamují jak šílený, takový ty lidi, co jsou v těch velkých mediálních domech, kde pokrývají 6 různých témat a spamují 3-4 články, tak prostě nevím, no jako... Musel bys hodně se snažit. No takže takový jako podezření tam měli. A následně teda udělali to, že nakrmili prostě Reddit falešnýma postama, že se shodli, udělali hromadu postů o tom, že jo, já jsem nadšený, že tady ten, co já vím, Glorbo, prostě bude úplně skvělé, těšíte se na to všichni, jo. No a přesně následně sledovali, že jo, přesně to, co se stalo, je, že v očekávaném čase objevil článek, teda, který pravděpodobně nějaký AI, nějaký bot scrapenul jako vždycky. Což teda následně teda, když
dělali takový to gacha, haha, máme vás, tak následně vlastníci té stránky trošku zpanikařili a smazali vlastně všechno ohledně WoWka. Jako nějaký články tam zůstaly, ale delistli jakoby kategorii a hromadu věcí promazali, takže spousta těch článků už není dostupná vůbec. Naštěstí ty lidi, kteří tady to, že na tom dělali z toho Redditu, tak si to zálohovali, takže všichni máme pomocí Wayback Machine, bychom to stejně asi dohledali, ale máme krásně, si můžeme přečíst. A to je vlastně nejhorší, že oni ty články jsou vlastně strašně bezobsažný. Ale to vlastně ukazuje na tu na ten problém toho, co často bohužel dneska dělají i, no to vlastně nahrazuje to, co dělají lidi úplně stejně, že jo. Když se kolikrát podíváš třeba na bulvární články, tak to vyloženě spočívá v tom, že se vezme post celebrity z Instagramu nebo z něčeho jiného a je u něj odstavec textu, který vesměs znamená, tahle celebrita dala post, na kterým je tady a tady s tím člověkem. To jsou věci. Víš, jakože tam vlastně nepotřebuješ absolutně žádnou kreativitu a absolutně jednoduchý skript, který vyplnul i složitější věci, což je třeba. Myslím, že třeba tady to té celebritě sluší. Já si říkám, že. Máš taky nějaký automatizovaný článek o sobě. Hrdina internetu byl psaný umělou inteligencí. Ne, tak to byl ten nebyl. Hrdina internetu ten byl vždycky upřímně psaný. To byly v tištěný verzi nebo byl v online verzi? Já se nejsem jistý, čím ten byl v tištěný verzi, v online verzi byl. Ne, že by nemohli jakoby texty na tištěnou verzi psát boti stejně jako online, jo, to je jasný samozřejmě. Koukneme. Tady blesk, jo. Takže YouTuber Rota je po amputaci nohy doma. Z nemocnice odešel po svých, tedy po své. To je kreativní. To po své už se zdá být takový trošku. Otázka je, jestli jsem to napsal já v tom vypouštu. To je pravda. Slavný YouTuber Martin Rota prodělal amputaci nohy nad kotíkem, operace dopadla dobře a Rota byl opuštěn z nemocnice, dokonce už stihl na sociální síť umístit první fotografii bez nohy. Jo. Hurá domů, pane Rota potřebuje MHD, samozřejmě, že ne, jo, to bylo to, co jsem napsal já. Že? Jo, vážně zvládají, venku mě fotil divák, který se potkal díky to vidě, blablabla, to je můj text. Podepřil jsem suprace zotovalo rychle a všechno je to tak, jak by mělo, i když mu lékaři kvůli zánětu museli nohu amputovat nad kotíkem, Martin rozhodně nestratil svůj pověstný humor, co záležitost vypořádá způsobem sobě vlastním. To jo. Myslíš, že by takovýhle formu zvládnul ten? To není v žádném případě. Já vím, že není, protože, jo, právě, protože, že tam je pár věcí, které by tam asi nebyly, no, mám takový pocit. Jako 2016, ale spíš jde o to, jako o čem to sakra bylo, že v podstatě tohle to říká Martin Rota hodil fotku na Instagram. Jo, ano, přesně, a přesně tady ty texty jsou jako naprostý standard, a to je ještě hodně textu, řekl bych. Jo, ještě jako, spousta textů. No tak, jo, ale jelikož tenhle ten text je celý můj, že jo. No jasně, ano. Takže tady máme Perex, který dává malý věta, kontext. A tvoje citace a jeden odstavec. No. Dobrá práce, to se říká žurnalistika. Ne, takhle se prostě jednoduše dělá content, že jo, protože když víš, že můžeš z minimálního času vydat maximum dosahu, tak to je to, co se lidi snaží dělat, že jo. Teď se snaha o to delegování na člověka, teda na umělou inteligenci, respektive boty, záleží, jak tomu budem říkat, tak jako má pozitiva, negativa, a tady právě je takový trošičku problematický, když to přiznáváte, pokud vím, tak jeden z těch problémů byl v tom, že oni se tváří, že to bylo prostě psaný člověkem a nikde není přiznaný, že to je, že autorem je prostě bot, který skrejpuje Reddit, jo, což je super. Takže možná, kdyby to bylo celou dobu přiznaný, že ty články jsou takhle generovaný, je tady Lucy Reed totiž. Já potřebuji tady, aspoň si přečtu krásný komentář tady k tomu článku, hele. Ukázkový retard této doby. Jestli je tenhle nemrdá ve svým věku ty 11leté, nemrdá asi to je, ty 11leté youtuberky, tak to nemá logiku, proč sedí u kompu a vyblbuje se. Wait, what? Jsem nevěděl, standardní komentář online. Další, ne? Jsem nevěděl, že MHD znamená sanitka, Boris vypadá vychozený pátý třídy. Hele, ne, že já jsem tam říkal, že ne, že oni se mě totiž, že jo, ten hurá domů, že jo, a tady, no. Pane Rota, nepojedete MHD, že jo, se mě ptali z toho, že jo, a já jsem řekl, samozřejmě, že ne, a pak jsem jenom prohlásil, že sanitku nebudu zabírat lidem, co ji potřebujou, že jo. Jo, takže ono šlo o to, že mě právě personál teda řekl, jako, jo. abych nejel MHD, a já jsem řekl, ne, já mám mě vyzvednout, a já jsem MHD. Myslím, že potřebujeme mnohem víc takovou zásadní věc, kterou jsme v češtině měli všichni rádi, ale evidentně málo. Pochopení a interpretace textu. Aha. Já mám pocit, že to je velmi, velmi podceněná věc, protože často v komentářích nachází člověk něco, ani porozumění textu, ale já už bych to upgradeoval, abych dal porozumění videu, jakoby audiovizuálnímu kontentu navíc, protože toho je čím dál víc a text, jako to je jedna věc, ale abych to rozšířil, protože mám pocit, že ten problém je všude stejný. No. No ale hele, ne, jenom je to zajímavý, že jo, máš absolutní pravdu v tom, že prostě především tyhle ty velký stránky, které fakt postují každou chvíli něco. Yep. Jo, když se
právě třeba super kontrast na tohle, že ty strany, co posluhují super něco, tak jako tam ten obsah fakt jako neexistuje, ale super kontrast k tomuhle tomu je, bych řekl třeba Osel nebo Vědátor. Aha. Jo. Jo, když vezmeš, protože otevřeš ten, no tohle vypadá jako zajímavá věc, otevřu si článek na Vědátory. Test. Oni to prokládají mýmama aspoň, no, ale jako jo. No. Jako, ano, prokládají to mýmama, aby se trochu jako uvolnil u toho, ale jako ty texty nejsou krátký, teda musím říct. To jako ne, nejsou, ano. Jako skoro, kdyby se snažili vysvětlit ten problém nebo jo, něco, jako dát to do kontextu, já nevím, jestli to do dnešní doby vůbec patří. A pak máš přesně ty věci, kdy to je akorát o tom, že fakt jako celebrita dala fotku na Instagram a prostě, aby to aspoň vypadalo nějak, tak tam napíšou ten úvod. Jako. No třeba fascinující je, že existují už způsoby, některý primárně teda jako severské mediální společnosti s tím jako pracují s jako třeba doporučováním algoritmickým obsahu nebo skládání textů. Dokonce do té míry, že oni to řeší tak, že ty texty jsou psaný částečně člověkem a částečně jako kompilovaný přesně AI, to nazvíme teda. A následně to je dělaný tak, že vlastně podle toho, na který se člověk podívá, nebo to jako jak má víš, to zaškrtaný zájmy a tak dále, přijímají ty, který už viděl, tak to dokonce skládá i ty bloky textu do nějakých newsletterů a vyloží se počítá s tím, že prostě uvidí jenom jako hodně krátký nebo dlouhý shrnutí podle toho, jaký jsou jeho třeba osobní preference. Ale je to prostě dělaný tak, že to je jako připravený, že podle toho, co chceš, tak tolik informací dostaneš a jsou jakoby různě rozdělený. No? Což jako jeden způsob, jak to dělat, hlavně se to dělá otevřeně, že jo. Takže když tam jdeš na ten web, tak víš, že OK, hele, tady testujeme novou věc, že tady ty články jako dělá AI, proto možná jejich kvalita nebo případně inspirace bude. Víš, jaký je můj největší problém tady u tohohle toho typu dělání, že jak ono to vlastně nezní špatně, že jo? Ten obsah ti bude dávaný tak, jak tobě nejvíc vyhovuje, takže v podstatě každý z toho získá co nejvíc. No. Problém je, že jako mě, nejenom, že se preference měnily, ale v některých věcech jsem se přímo přeučil mít jiný preference. Jo. A přeučil jsem se je tím, že prostě v té konkrétní kategorii, která mě zajímala, neexistoval ten článek jakože krátkej. Jo. Kdybych jsem chtěl, tak musím prostě přečíst ten dlouhý článek. Což mě naučilo číst ty dlouhý články. A teďka jsem rád, že jsem naučený, že čtu dlouhý články. A tyhle ty věci, protože mám pocit, že z toho mám podstatně víc. A tady bych právě vnímal tohle, že pokud by to od začátku bralo moje preference a moje preference by bylo číst krátký články a ono by mi to jenom dávalo krátký články, tak ve finále do konce života čtu jenom krátký články. Ve finále to je stejně jako s jakýmkoliv jiným obsahem, že to jako uzavře do toho, co si to myslí, že to, co chceš a ve finále ti to dál jako neposouvá. No. A nebo ti potenciálně to nenabídne možnosti, který ani nevíš, že bys chtěl, že jo, protože ale s tíma tě to neobklopí. Že to není tak i tak, jako že prostě můžu říct, že třeba když i ten blbej TikTokový algoritmus, který prostě ti odhadne tvoje politické přesvědčení a následně to tam prostě hází jenom to tvoje politické přesvědčení. Tak je to, tak stejně v občas ti to hodí právě nějakou tu alternativu, nazvěme to. Jo, jako, jo, to tam je jedno, ano. Takže aspoň jako, že to udělá něco takovýhleho, když mi to hodí, já si myslím, že to je ještě méně účinnější, kdyby mi to najednou jako alternativu hodilo dlouhý článek, jo. Tak to stejně jako nepřečtu. Jo, jasně no. Já to znamená, že se nikdy naučím číst ty dlouhý články. Mm-hmm. Jo. Což to je jedna část problému, tady to uzavření. A mimochodem druhá, když tady teď trošku kopeme do toho, že vlastně v čem je ten problém, že jo? Jako problém je teda v tom, že AI jako neumí pořádně, že jako by se inspiruje u jakýkoliv blbosti, že skočí nelépe. Já bych si troufl říct, že tady to by úplně v pohodě stejně udělal člověk. Takže úplně stejně člověk by mohl prostě postřehnout, že kdyby nerozuměl tématu teda, což zrovna jako většinou pro videoherní stránky píšou, protože to je jako se vším, že jo, píšou nebo měli psát lidi, kteří aspoň mají představu, jakože jsou schopní poznat, co je a není bullshit, případně se to jako aspoň základně ověřej a když tam někdo napíše vágně, to bylo napsané strašně vágně na tom Redditu, že jako Glorbo je super úžasný, že nic se netěšíme, no ale co to je, že jo, to nebylo, mě to zajímalo, jestli někdo s tím přišel, no v podstatě jako ne. V podstatě tam byly jakoby existovaly posty o toho nadšení a toho té skepse, ale nebylo to konkrétně o rozepsání nějakých jako super detailů, že jo. Takže jako nedivil bych se, kdyby tady to samý udělal člověk, který je prostě lazy redaktor, což se jako taky stává. Takže na jednu stranu jako vlastně ten problém spíš spočívá v tom, že ta líná žurnalistika je u lidí i u AI, ale to je potřeba dát si bacha asi. Ne, ale to je taky jako velká pravda, protože já kolikrát na tohle to narážím prostě ohledně různých vzdělávacích materiálů. No? Řekněme, že prostě si chci udělat o něčem video a myslím si, že to nastuduju prostě předtím, než udělám to video a prostě potom natočím to video. A někdy je to vyloženě tak, že si prostě říkám, tak jdeme na to a tam je prostě, no a tohle to funguje díky Klaus Lovkla, bla bla. Cool, dobře, ok, a cože to je?
A tak to jdu vygooglit a zase najdu jiný článek, který v podstatě říká jako, no a to je ta funkce, kvůli který funguje to zařízení, na který se chtěl najít odpověď. Jo, okej, okay, já teda odpověděl furt na moji otázku. A takhle prostě najdu hromadu vzdělávacích článků, který se vyhnou tomu vysvětlit tu hlavní část, kterou potřebuji jako vědět. A někdy to je, že prostě potom najdu tu odpověď, jo, najdu ji a zjistím jako, jako dokážu to tak nějak pochopit, dát to dohromady a řeknu si, jo, to je moc složitý. Mm-hmm. Jo, řeknu si jako, chápu, proč to není uváděný u různých jako věcí, nebo takže to, proč to není převysvětlovaný, ale je to takový jako, že aspoň pak v tom mým videu řeknu, tahle ta věc funguje na principu tohleta, to je mimo prostě rozsah tohleto videa. Jo, jo, jakože prostě tady tohleto jo, musíš jako ignorovat a tak dále. Ale aspoň jako řeknu v podstatě, jakým způsobem si to potenciálně dohledat, nebo to. Ale tady tyhle ty články, kdy máš fakt jako pocit, že ten člověk vlastně neví, o čem mluví, a jediný co je, že opakuje to, co řekli všechny ostatní před ním. Jo, tohle to je vyložený můj pocit o větším o kvantový počítač. Jo, jo, já jsem o tom nechtěl mluvit, ale to je přesně ono, že čekám na ten text. Tady já mám nějaký dva už záložce teda, ale víš co, takový to, že to odkládám, ale vyložím přesně, nedávno jsem se o tom s někým bavil a přesně říkal, OK, počkej, tak ty, nebudeš mi dávat přesně to vysvětlení, který očekávám, že no, přesně jsme na tom skončili, že vlastně jako ne, že tam bychom museli jít někam do matiky a tam jsme jako teda vyložně přestali, takže jednoho krásného dne, no, vyložně, pochopíme, že někdo přijde a pochopí, co vlastně po něm chceme, jako, co vlastně chceme za vysvětlení kvantového počítače, no a podobně to bude asi s Glorbem, já se obávám, že Glorba se nedočkáme, teda, co se teda dá dělat, ale spíš to zajímavý v tom, že jako vlastně, jako přemýšlím, jaká je ta lekce, no, že v podstatě evidentně se to využívají se ty nástroje, protože to prostě zjednodušuje práci. Je to dostatečně, hele, jako takhle, upřímně, ty články jsou šity a jsou na jedno brdo, evidentně. To znamená, že ano, pokud ty chceš pouze mít představu o tom, o čem se mluví na nějakým tématu a nějaký absolutně basic data, tak je šance, že tady ten systém, třeba tady ty články pro tebe budou nějak přínosný, ale musím říct, že zatím jsem nenarazil na článek psaný i klidně ChatGPT, myslím vyloženě. Pokud nebyl specificky nadefinovaný, aby dodržoval nějaký styl, protože mám pocit, že tam jsou furt ohledně kreativního psaní, tam jsou furt takový ty přesně drobnosti a fráze, který tam přihodí člověk, který má styl psaní, a vidíš, že má jakoby určitý styl humoru, nebo tam přihodí referenci, a to jako často je strašně šroubovaný u těch generovaných textů, což na druhou stranu je asi otázka času. Řekl bych, že je otázka času, než to bude mít dostatečně velký vzorec, aby to absorbovalo, a ty si řekl, OK, chci tam přihodit tohle, a ono to s tím přijde, jo, ale nevím, ale... no. Jakože na druhou stranu jako vlastně proč ne, když to jako plní funkci někoho, kdo... Ne, ale zároveň je podle mě takový jako zvláštní, nejsem teda tak vovkový samozřejmě jako ty, jo, ale prostě, že... Jak ty si říkal, všechno má prostě určitě nějaký slovník a estetiku. Aha. A prostě když slyšíš Glorbo, není to věc, co bych hodil do vovka. Jo, ve skutečnosti poslední dobu bych se nedivil. Jo? Já bych se nedivil, protože posledních pár let, oni tam jako samozřejmě tam byly vždycky reference a různý zvláštní názvy. A nedivil bych se toho jako tomu názvu. Jako třeba klinklak jako to beru, protože to mi zní přesně jako nějaký takový ty skřetí hračičky. Jo, takhle, goblini. Nějaký. No, ty goblini, jasně. To je jo, ty goblini hračky. Tak to jako ono, víš co, máš tam murloky, ty máš často takový to glo v tom, takže jako nedivil bych se, aby to tam bylo. Na druhou stranu, To zní jak ten z Community, když natáčeli ten film. Já ano, to bylo přesně to, co mě napadlo. To byl Glibglob, nebo tak nějak jsem byl přesně to. Takže trošku Glibglob feel to bylo, to je pravda. Mě zajímalo, jestli to bylo inspirovaný tady tím, těžko. Ale nebo to, že tam už takových hovadin v tom moderním vovku, že jako tam bych se nedivil. Tam je toho strašně moc, jo. V nějakým základnějším jako tam bych byl asi skeptičtější, ale spíš o to, že tam byla absence jakýkoliv vysvětlení, no. Tam možná jo, no. A možná taky skutečnost, že hráči jsou nadšení nad novou hratelnou rasou, což by všichni kolem toho šíleli a bylo by to všude, jakože bullshit, OK, wow, takováhle, jo. Ne, hlavně kdyby bylo oznámení. Stará, jako, to je z Pandárie, to je z x let zpátky ta rasa, jo. Takže... Hlavně taky, kdyby bylo oznámení nějakého takového typu, tak to, co se stane, jsou aspoň nějaký jako buď jako koncept arty, nebo... Aha. Nebo prostě cokoliv, jakože prostě by to bylo, takže to přidáš do toho článku. A měl bys třeba takový takzvaný blue posty linknutý, to znamená, že oficiální Blizzardí nějaký posty o tom nebo něco takového, což tam také nebylo. No. To znamená, že co to vlastně suma sumerum znamená je důvěřuj, lež prověřuj. Ne, co to znamená je, že buď tady máme prostě teda, že v obou případech je to prostě blbý, buď máš jinýho novináře, nebo bota, který to jako hledá. No. A ve finále vlastně ta jejich práce je stejná. Teda to tady horší, že ten výstup bývá fakt často stejný, takže vlastně jakoby, když člověk bude říkat, boti se berou práci mimo jiné i novinářům, no jako některým, no.
těm, kteří dělají jako fakt hodně šity práce, nic bezlim, ale jakože jo, no, prostě tak to je, no, tak to bude se vším. Přesně tak, a tak to bude se s vyrátorama. Ano, přesně tak. Launchujeme v září. Ale... AI verze. Už uvidíme, tam přišlo. Uvidíme, jak to dopadne. To je samozřejmě, proč to řešíme, předpokládám. Ano, jo. Oznámení především Alchemistry AI. Ano. Ale lidé, kteří nenechávají jen tak něco na umělé inteligenci, protože prej je drahá na provoz, tak to jsou ilumináti. A my děkujeme za jejich podporu. A těmi jsou Adam Fulzis, Krysopec, Hradecký, Ilbocnář, Mina Manet, Magucí, Sědomí, Šimi, Skumiče, Fotografie, Otoupa, Dominika Liduška, Pavla Šimena, Artifostroty, Nájak, Smence, Zase, Měli to fakt a věcí, 8 je Vlka Chrasin, Matrita, 8, Pargon, Celito, Nýří, Procházka, Petr Penkova, Hiš, tak ten tady není. Igor Tražvera, Křičko, Lukáš, Arčo, Max, Palovede, Mojí, Třitek, Galgamu, Anima, Knala, Blizzard, Rodol, Petr Hála, Pít, Marian, Radvanský, Michal, Wolf, Pizba, Bia, Fonkrý a Cargo Snows. Takže vám děkujeme všem ostatním členům a že jste nám věnovali pozornost. Zatím se mějte a čau. Nazdar. Thank you.